Krásné ráno, vážení přátelé, vážení cimíři, mý slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných hraních zpráv a pevně věřím, přátelé, že jste se všichni vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku budovat lepší republiku. I tady s Artušem po boku jdeme na to, přátelé. O 47% padly nákupy tepelných čerpadel. Bez dotací jsou v háji. Do ambiciozního plánu Evropské unie, pro který se zažil název Green Deal, se sype další písek a s námahou rozpohybovaná kola zelenání Evropy se zpomalují. Nyní je na vině malý zájem o tepelná čerpadla. Nákup tepelných čerpadel oproti loňskému roku klesl o 47%. A to zároveň s tím, co mnoho zemí Unie stoplo nebo výrazně omezilo svou podporu nákupů. Bez dotací nejdou tepelná čerpadla na odbyt a lid je málo motivovaný k tomu, aby zvýšil své výdaje pro záchranu klimatu. To je opravdu nádherný úvodník. A já k tomu jenom dodám fakta. Samozřejmě, že za prvé jsou to dotace, Všechno, co se dotovalo, tak to krásně šlo do té doby, dokud se to dotovalo, včetně automobilů a tak dále. Stačí se podívat k našim západním sousedům, ale hlavně cena energií. Já si vzpomínám, když jsem byl v rané dospělosti, tak každá vést u nás musela být plinifikována a všude se cpal plyn. Dneska je to tak, že vyhrává ten, kdo má doma dřevo, nebo může topit uhlím a tak dále, protože tady ta modernizace tepelných čerpadel, která má největší boom, řekněme, posledních sedm let, tak je opravdu závislá na ceně elektrické energie. A jestliže ceny elektrických energií jsou v České republice jedny z nejvyšších z Evropské unie, no tak se samozřejmě není čemu divit, že se do toho příliš nehrnou lidé, čemu se diví. Já k tomu dodám ještě jednu zprávu, která zatím není nikde moc k přečtení, ale bohužel je to fakt. Od roku 2029 bude také problém s plynovými kotly, protože Evropská unie je chce v podstatě zakázat nebo omezit. Do toho si vemte samozřejmě další ceny s tím spojené a tak dále. Já si myslím, přátelé, že nakonec tady budeme mít zemjanku a budeme rádi, že jsme rádi, protože ty nás opravdu dovedou na buben. Tohle to nemůže dobře dopadnout. Jinak dneska by měl letět vojenský speciál ze Slovenska do Libanonu a v Libanonu by měl vyzvednout jak Slováky, tak Čechy. Opět jsme žádný speciál neposlali. Ale když jde o to dostat tam jasánka, admirálního generála a tak dále, tak to k beli kmitají, ale tady to přece není úplně takhle v zájmu. To je zajímavé, že najednou nám ta slovenská proruská vláda nevadí a spokojíme se s tím, že nám pomohou v rámci repatriace z Libanonu. Je také velice zajímavé sledovat právě ty lidi, kteří tam dlouhodobě žijí, jaký na to mají pohled. Neberou je radši moc do televize, do sdělovacích prostředků a mainstreamu, protože by se také lidi, lid, pardon, lidé mohli dozvědět pravdu, přátelé. No nic, Česká republika chce vypínat uhlí, aniž by mělo náhradu nebo respektive Česko, teda oni říkají, já to nesnáším ten výraz, takže proto i to špatné sklonění na konci, já to vždycky říkám jako Česká republika nebo Čechy, Morava a Slezko. Každopádně budeme ty elektrárny dotovat. To je jistá věc, mně se vždycky líbí, jaký k tomu zaujímá postoj pan Tykač, který vydělal ze všech těch miliardářů nejvíce, absolutně nejvíce na tom, co se tady stalo za posledních dva a půl roku a opravdu se tady bavíme třeba o stovce miliard po zdanění, to rozhodně nejsou zanedbatelné peníze a dostal se tím pádem, pokud se nemýlím, na třetí místo nejbohatšího člověka nebo nejbohatších lidí v České republice. Na prvním místě je Křetinský, na druhém je Kellnerova rodina, to je logické, ale ty byly celou dobu první. Křetinský je právě díky této krizi předběhl, protože stejně jako tykač je energetika pardon, naprosto stěžení pro ně. Volby pro nás nedopadly špatně. Jurečka oznámil, že se bude znovu ucházet o post šéfa KDU ČSL. No lidi jo, Mariane samozřejmě, perfektně dopadly ty volby. Tam je nějaká nemoc kolem toho Pětra Fialenka. To bude něco z Ukrajiny, přátelé, to není možný. Takový přehnaný optimismus. Jo? Oni pořád tvrdí, že všechno vyhráli, oni to projeli úplně na plný čáře, ty volby. Víc je už asi, jako, nevím, jak víc je chtěli projet, jako vládnoucí partaje, ale jak vidíte, na lodi, která se potápí, se pořád hraje, jí se kaviár, a bouchá se pravé šampaňské. Tak to má být. Já jsem opravdu zvědavý, kdo nakonec bude tím předsedou KDU ČSL a jestli se naplní ta má předpověď, že tam do toho vstoupí ještě jasánek. Co myslíte, přátelé? Napište mi to do komentářů, jak to vidíte vy. Bude to velmi zajímavé sledovat. Analytik varuje před Putinem. Má. 1860 taktických jaderných zbraní. A vzhledem ke změně doktríny se nebude bát, je použít. Analytik tady mimo jiné říká, že by vůbec nezlehčoval to, jakým způsobem přistupuje Vladimír Putin, k té nastále krizi ohledně případných zbraní, dlouhého doletu a jejich povolení aby mohli létat na Krym a tak dále. A já musím tedy říci že to také v žádném případě nepodceňuji. Ovšem daleko více se teď soustředím na to, co se děje na Blízkém východě, protože to si myslím, že může opravdu být velmi nebezpečné. A ve chvíli, kdy nastane otevřený konflikt mezi Izraelem a Iránem, to znamená, že Izrael se chystá na leteckou i pozemní operaci do Iránu, nikoliv do Libanonu, tak si myslím, že to bude jako dost horká půda teda. Tak, příští měsíce nejspíš rozhodnou o výsledku války na Ukrajině. Proč už Ukrajinci zřejmě stojí o jednání o příměří? No tak nechtějí přijít o více půdy, rusové drtivě vítězí na celé frontě, Tady se nám pořád tvrdí, že budou zázračné zbraně a že se to celé zvrátí a teď zase představovali nějakou novou raketu nebo co. Mě to opravdu připomíná to, co bylo v roce 1944 v Německu. Tam se také věřilo na zázračné zbraně. Žádná zázračná zbraň nepřijde. Rusko je jaderná velmoc, což si uvědomují i Spojené státy americké, které jediné mohou nějakým způsobem konkurovat, ale znovu opakuji, já mám teď největší obavy z toho, co bude mezi Íránem a Izraelem, protože obě dvě tyto země, i když neoficiálně disponují jadernými zbraněmi, a mohlo by to být velmi nebezpečné. Co si ještě osobně myslím, tak že do toho vstoupí Čína, my jsme to včera říkali s Vaškem ve svobodném slově, protože Čína má obrovské zájmy ohledně hedvábné stezky a spousty peněz, které dávají do Afriky a ještě dávat budou a rozhodně nepotřebují tam mít nějaký konflikt. Takže to je můj jako osobní názor. No to jsem šťastný více než třetina z 500 tisíc kusů munice z české iniciativy je na Ukrajině, řekl náš velvyslanec a zároveň to potvrdil ukrajinský velvyslanec Vasily Zvarič. To je určitě nejčastější náštěvník hradu a předsedkyně poslanecké sněmovny a ministerstvo zahraničí a tak dále, protože, jak dobře víme, tak jeho síla je v podstatě rovna síle velvyslance Spojených států amerických a tak se tváří i naše vláda. Rusko určitě zaútočí, musíme ho zničit už v první bitvě zní z východního křídla Severoatlantické aliance, a to konkrétně z Estonska, které má sotva 1,5 milionu obyvatel. No tak to určitě bude drtivé vítězství, tam se také spolíhá si na nějaké zázračné zbraně a tak dále, jestliže Estonsko, Lotyšsko a Litva nevyprovokují konflikt s Ruskou federací, tak já prostě nevěřím tomu, že by Ruská federace zaútočila na jakýkoliv stát Severoatlantické aliance. To by skutečně jako už museli být úplně na konci sil a v podstatě nemít jinou možnost. A myslím si, že těch možností ještě pořád mají spoustu. Každopádně, přátelé, my vám i s Artíkem přejeme, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem naviděnou